A pánové, naším dalším hostem je Karel Janeček. Karel Janeček, v poslední době poměrně frekventovaný v médiích, iniciátor, zakladatel Nadačního fondu proti korupci, jinak podnikatel, matematik, Dano. Ano, my už jsme si s panem Janečkem povídali v zákulisí. Jo, vy už jste Já si vzádu povídali. Pán je matematik. Pan Janeček je ženatý. Já jsem vdaná, tak je to v pořádku. Ne, no. Ale pan Janeček je velmi úspěšný podnikatel, má společnost Algorithmic Trading. RSC, Algorithmic Trading. Prosím vás, a teďko, ono je to trošku těžký pro ty normální lidi to vůbec pochopit, protože je to vlastně stručně řečeno mezi náma koframa obchodování na burze, kdy vy jste ale současně tvůrci trhu, že jo? Přesně tak. A přitom obchodujete jenom na futures. Obchodujeme na derivátový burze a obchodujeme futures, ale to asi není tak, tomu možná diváci nemusí úplně rozumět. No tak ale ať je rovnou vytřídíme, že jo. No, tak ale ti, kteří rozumí futures, tak může zůstat. No futures to je na ty budoucí kšefty, jak to dopadne v podstatě. No ale měli bychom asi slušně říct, tak vy jste studoval ve Spojených státech, pak jste tam i pracoval, že jo, v nějakým hedge fondu. Ano, to je pravda, pracoval jsem asi rok a půl pro jeden hedge fond. Pak dokonce v Rakousku. V Rakousku jsem byl poté, co jsem studoval ve Spojených státech, předtím jsem pracoval v tom hedge fondu, tak v Rakousku jsem byl v Akademii věd. V Akademii věd, tady pak jste si odevřel tuhle tu společnost, ale tam je zajímavá ta část vašeho života, kdybyste si velmi dobře počínal v tom blackjacku, to mě ohromně zaujalo. Prosím vás, blackjack je oko vlastně, ne? Tak je to složitější verze oka, řekněme, ale má to něco společného. No tak je tam 21. 21 je ideální číslo, no, ideální součet. No ale prosím vás, vy jste obchodoval blackjacku, takže vás pak údajně nepustili v Americe do herny? Tak v blackjacku jsem neobchodoval, tam jsem teda hrál. No, hrál. A je pravda, že když hráč takzvaně počítá karty, to znamená ty kasína z dlouhodobého hlediska nad nima vyhrává, tak pokud hraje o větší částky, tak ty kasína si to hlídají a zakazují mu to, aby hrál. No a jak oni jako poznali, že vy jste jeden z těch, co si umí počítat ty karty? No to oni poznají tak, že oni jsou chytrý, mají počítače a sledují vás a vidí, když ten hráč hraje chytře, to znamená dá velkou sázku v okamžiku, kde je to pro něj výhodné a malou sázku, když je to nevýhodné, tak po určitém čase řeknou, statisticky vypadni. Promiň, ale vypadni. Tak to není, to je velmi zdvořilý. Oni přijdou a nabídnou vám drink a slušně vás požádají, že rozumíte. Že vyhráváte moc, abyste šel. Spíš, že hrajete dobře. To můžete dokonce i prohrávat. Mně se stalo, že jsem třeba prohrával $4,000 a oni mě vyhodili. A jako, takže jste nemusel prohrát? To vůbec není o tom, můžete klidně prohrát a oni vás stejně vyhodí. Oni ví, oni znají tu matematiku, oni jsou taky matematici, aspoň někteří lidé, takže oni ví, že jde o tu takzvanou střední hodnotu, o to mít výhodu. To znamená, když kasině hraje někdo, kdo je takzvaný loser, kdo hraje špatně, tak i když vyhraje, tak oni ho rádi zvou dál a ještě mu dají nějaký kompliment, tady takzvaný kompliment. Je to blbec, který si to neumí spočítat. Měl štěstí, tak ho chtějí ještě pozbudit dál. A když někdo hraje dobře, počítá karty, tak i když má smůlu a prohrá, tak ho stejně vyhodí. No ale ty jsi tím vydělal dost peněz tam. Vydělal jsem tím nějaký peníze, možná trochu víc peněz jsem vydělával tím, že jsem prodával program na hraní blackjacku, na simulaci, takzvanou na Monte Carlo simulaci. A ten jsi sám vymyslel, ten program? Ten jsem sám vymyslel, no. No čili to byl úplný začátek. To byl úplný začátek, když jsem vlastně seznámil jsem se přes kamaráda s blackjackem, když jsem byl poprvý v Americe, jsem poprvý studoval v Americe, dělal jsem MBA a protože jsem mu moc nevěřil, že to jde, tak jsem si pro jistotu napsal program, který tu hru simuloval. Který simuloval, jo, takhle, to je výborný nápad. To já jsem ještě zatím se k tomu nedostal nějak. No a ty jsi od mala jako měl takhle rád matematiku? Já jsem měl rád matematiku od mala. To si vůbec nevím představit, už jako dítě? Už jako dítě, už v předškolním věku jsem viděl. Čas šela 6 a 2, 8. No, tak to už si až tak dobře nepamatuju, ale vím, že jsem měl rád různé logické hry a tak. No logické hry to ještě, pak jsem zůstal zabředlej bez výsledku a šel jsem o toho dál, ale já si vůbec neumím lásku k matematice představit pořádně. Tak já si zase nedovedu představit, jak nikdo nemůže mít lásku k matematice. To o tom bych mohl mít přednášky.
No, ale dobře, takže ta matematika to byla vždycky tvoje láska. A na tom stojí to obchodování v podstatě? To obchodování stojí na matematice. A mohl bys to nějak srozumitelně vysvětlit jenom tak, jako aby to bylo pro normální lidi, co nejsou tak úplně v matematice, jako já, Dana třeba, namočený. No. A nejsme žádný pitomci, ale nejsme tak úplně ten princip toho. Ten princip je ten, že my umožňujeme ostatním, aby obchodovali na tom trhu, na tom finančním trhu. Ostatní, co to je ostatní? Ostatní jsou například podniky, kteří potřebují si něco zobchovat z důvodu zajištění rizik a tak dále. V principu ta naše činnost je taková, že umožňujeme to, aby ten trh dobře fungoval. A jako důkaz, že to je velmi užitečná činnost, je může být například ten, že nás burza za to platí. Ta burza nás přímo platí za to, že tam obchodujeme. Že tam obchodujete. No, ale na druhou stranu to obchodování, to je všecko komputrárno dneska. Ano, to obchodují počítače dneska. No, to znamená, vy jste tady sice v Praze, ale jste připojený v New Yorku. Jsme připojení v Chicagu, v Londýně, ve Frankfurtu a dnes už i teda v New Yorku a obchodují počítače. To je spojená počítačová síť ve všech těch centrech, ty s počítače spolu komunikují a rozhodují se o tom obchodování. Když vypadne proud v Praze? To je blbý, no tak když vypadne proud, my máme zálohy, ale může se stát, že vypadne spojení, i když ho máme zálohovaný a tak dále. Výjimečně se to stane, ty systémy už jsou nastaveny tak, aby postupně to obchodování vyply. No a tam jde o setiny vteřiny? Jde tam o takzvané milisekundy. Milisekundy. Tisíciny vteřiny už. Tisíciny vteřiny. Jsou už, to, tisícina vteřiny už je zajímavá míra. To znamená, když je to setina, to je pro vás to je jako cigáro v podstatě. No tak setina už je moc dlouhý čas, to už řešíme. My se snažíme řešit i milisekundy, to znamená třeba latence, naše zpoždění našeho stroje, řekněme 3 milisekundy. A to je pro nás míra. No a to je docela líný, 3 sekundy, že jo? 3 milisekundy. 3 milisekundy, no. No. A to zase není tolik, když si vezmete obchodování na akciových burzách, no. kde se obchodují takzvané arbitráže, že na různých burzách se obchoduje stejná akcie, tak ty hráči, kteří toto obchodují, tak řeší dokonce mikrosekundy. Respektive desítky mikrosekund. No ale až se dostanete na nulu, tak půjdete do mínusu už. Jako. To už nejde. Tam už jsou překážky, což je rychlost světla. Takže když máte spojení těch různých burz Americe a třeba s Evropou, tak jo, ono světlo v tom dělá bordel, no. Je to nepříjemný. Jsem zapomněl, teď mě to vypadlo. To mě na chvíli vypadlo. Hloupě fyzikální zákony, ale jsou teorie, fyzikální teorie, že se dá třeba překonat rychlost světla, tak to by pomohlo. To by bodlo. No ale jaký je tohle, to mě taky fascinuje. A ten váš obrat, vy máte úplně vesmírný obrat, že jo? Máme tak vysoký obrat. A pojďme si to číslo projít. Tak to číslo je, dnes je aktuální číslo, je 4,1 krát 10 na 15 korun ročně. Díky, to se dá. 4,1 a zatím 15 nul, nebo 4, 1 a 14 nul, a neboli ještě také 4,1 biliardy. Biliardy. Ne, mb. Milion, jako buček. Milion. Buček miliardy. Milion, miliarda, bilion, biliarda. Takhle se to česky počítá. Já jsem v životě slovo biliarda nepotřeboval. Tak by to potřeboval. Já až u té firmy jsem se naučil biliarda. No ale dobře, a tak to je hrozný cvrkot, ne? Takový no je, tak souvisí to, ten cvrkot souvisí s tím, že my pořád nakupujeme, prodáváme tam a zpátky. V milisekundách. Ale v milisekundách, no tak třeba těch obchodů může být 30 nebo i víc za sekundu. Ale souvisí, že to není tak, jak právě někteří lidé se mylně domnívají, když tomu nerozumí, že někam převádíme finanční prostředky nebo že něco děláme špatně, vůbec ne. Jde o to, že to obchoduje celý svět a my... A vy šmírujete, kde je levno? Ne? Ani ne, my poskytujeme, my říkáme, za tuhle se jsme ochotní koupit, za tuhle prodat. A celý svět s náma obchoduje, jeden prodává, jeden kupuje, aha. My se snažíme vydělat na tom rozdílu, ale jde o to, ta služba, kterou poskytujeme, to, že umožňujeme obchodovat. My jste tvůrci trhu. My jsme takzvaní tvůrci trhu. Ano. Jo, čili vy říkáte, za tohle to, když tak teďko koupíme, ano. A za tohle to teďko prodáváme. Ano, přesně tak. A vyděláváme na to malým rozdílu. A na to malým rozdílu. A když říkáte, za tohle to koupíme, tak přitom šmírujete, za kolik se to dá koupit jinde, ne? No, to by bylo, pokud bychom dělali ty akcie. A tím, že děláme deriváty, tak ten jeden kontrakt je pouze na jedné burze, takže my nemusíme šmírovat na víc burz. A teďko tvoje důležitá aktivita, ty jsi vlastně iniciační zakladatel nadačního fondu proti korupci. Už jsi zmínil médií, že tě k tomu vedlo vlastně výsledek pražských voleb. Byla to poslední výsledek, kapka, ale to, jak je ten výsledek byl příjemný, ale ta dohoda byla...
Tak názor máme asi podobný na tu dohodu, takže už to není asi třeba opakovat. A to byla poslední kampaň. To je náš názor. No tak je to něco, co byla poslední kapka, jinak já už jsem o tím přemýšlel dlouho, už rok předtím, protože já jsem před rokem založil nadační fond pro podporu vědy a výzkumu, protože moje takové motto, naše motto představitelů fondu je, že věda nebo že věda a výzkum jsou to, co táhne lidi kupředu a že ti nejlepší táhnou svět kupředu, je třeba je podporovat. Takže to byla ta motivace, ale zároveň mě celou dobu štvalo to prostředí u nás, který je opravdu tragický z hlediska korupce. No a vzhledem k tomu, že za prvé rád řeším věci, které mě vadí, a za druhý uvědomil jsem si, že mám obrovský aktivum a to je nezávislost. Nezávislost na této vládě, na úřednicích, na komukoliv. Na téhle zemi vlastně. Na téhle zemi, protože my obchody jinde, my se teoreticky příští nemůžeme přestěhovat, nemůže s náma tady nikdo nic udělat. Ano. A tím pádem mě vlastně, já neriskuju, když naštvu ty korupčníky, když... No ne, tak to ti ale musel leckdo říct ze světa podnikání, pozor, to oni jako teď po tobě půjdou a tak dále. No, podle mě nemá šanci, já se rád nechám překvapit, co na mě můžou vymyslet. Ne, ale že samozřejmě tady spousta podnikatelů se bojí, taky by přišla o zakázky od státu, přesně to není tvůj případ. To není ten případ, protože my obchodem pouze na zahraničních trzích a vlastně v České republice neděláme, ani tady neděláme klientský biznis, v podstatě žádný klientský biznis a tak dále, takže nejsme tady na nikom závislí. No a ty jsi schopný na to tak kouknout, jako si přes ty finanční trhy, co ta korupce tak stojí? No, tak to Bodha. Analyzuje to NERV, já jsem se taky po nějakých analýzách jako fond jsme to řešili. Odhad je, že to je v řádu 100 miliard korun ročně. Což je tragický číslo. Možná lidi to nedocení to číslo, pokud nejsou matematici, ale vidíte to 10 milionama a dostanete 10 000 korun na každou osobu, včetně každého dítě. Správně to spočítám. Jo, děkuju. Takže každý dítě i každý důchodce vlastně platí navíc 10 000 ročně za korupci, což je úplně tragický. Pozor, ona ta korupce, ono to zní tak nobel, že jo? Ale ono jde o zlodějinu. No, ono jde, to je, a to se... Snažíme zdůraznit, že vlastně korupce je nejhorší forma krádeže. To není nic. A navíc ještě je to taková ta ubohá krádež. Já říkám, že to je příživnictví. Protože když si veme třeba lupiče bance, jo, Bonnie and Clyde, tak člověk má tak třeba tu sympatii s tím záporným hrdinou a on třeba vylopí a oni ho potom chytí a on se ho zastřelí, nějak to dopadne. On tam vkládá to riziko a pravděpodobně umře. Když to ta korupce, to je příživní, který prostě u nás nic neriskuje. Bohužel nic neriskuje. A to je právě to, co se budeme snažit zmínit, aby oni teda museli riskovat a ono většinou, když ty lidi budou muset riskovat, tak bude pár krejčířů, ale těch drtivá většina lidí si to rozmyslí a... No a tak my jsme samozřejmě v rámci tohohle toho zhruba stejného názoru, ale na druhou stranu každý se pojíme v úplně jiný společnosti. Jak se na to tvářejí lidi z toho tvýho okolí, že si založil takovýhle fond? Já mohu říct, že... Neříkaj ti, seš blázen, co ty, to je marný. Ty reakce jsou veskrze pozitivní a já musím ocenit obrovskou podporu veřejnosti a to je to, co dává tu šanci, protože jak já to vidím za poslední rok, ten přístup veřejnosti se změnil. Že veřejnost už není, jako že by to řekla, no tady to prostě je, nikomu mi to nevadilo, lidem to opravdu vadí. A je sice pravda, že ekonomická mafie tady má ten stát řídí a má ho područí, ty řídící složky, tak to, že drtivá většina lidí už je proti tomu a chce se ozvat a chce něco dělat, tak je obrovská šance a budeme se snažit to v nějakým způsobem podpořit. Na druhou stranu třeba mě překvapilo, pak jsem si říkal, že to možná souviselo s tím, že jsi studoval ve Spojených státech, že na té první tiskovce byl americký velvyslanec, co jsi zařídil ty? To mě velmi pozitivně, nás velmi pozitivně překvapilo. Byla to vlastně... Americká ambasáda nás sama kontaktovala, věděla o tom fondu, pan Belvisa se se mnou setkal a projevili zájem to, že to chtějí podpořit, což já velmi cením. Amerika je s náma? Amerika je s náma. Tak to vyhraje, Karel Janeček!